Nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa. Jsme již opět u Crysis, nevím kolikátej to je díl, ale myslím, že no natočím ho zase hnedka potom, co jsem natáčel ten předchozí, protože prostě můžu. Mám novou bazuku, takže dobře, jsem spokojen. Myslím, že už je to snad 5. díl, tak tolik jsem ještě, nebo tak dlouho jsem se neodhodlal k přetáčení tolika dílů. Teďka nevím, kam mám jít přesně. Chcete po mně něco uprostřed? Nebo tam... Zase tady. Dobře, asi mám jít dovnitř. OK, použij to. Zaměř se cíl pomocí dalekohodu. OK. No, jdi pryč, šup. Musím někam vzdálit, takže myslíte, že tohle by mohlo stačit? Ne, nestřeluj to. Dělej toto. A bum ho. Jej. Když jsem objevila ta bomba, to bylo super. No, to teda jo. Energy critical. No jo. Tak vezmu toto, tady jo, tady je dost. To je moc nechcérno, bylo to napalím také raketu. Já mám jít někam pryč, takže jdu pryč. Jakože... OK, půjdu asi tady přes ty bedničky, jo? No, to je pěkně divný teda, to mám. Jej! Tanky, super, bude sranda. Možná. Když nepůjdou po mně. A to jsou naše lodičky. A my máme takový high-tech fialový plamen. OK, nádhera, mám tu tanky. Mám si zjít jeden z tanků? Hey. Zdar kuku, popovídáme si. Počkej, tak můžu si vzít nějaký ten tank? Můžu. Proč, já chci. Pardon, napil jsem se. A tohle je jako co? Když je to taková ta tanková mise, tak už teď se mi to nelíbí. No. Asi jo. Dlouhej tunel. Protože jdu po železnici. Nesmí to byl žádnej vlak. OK, pojedu tady zatím. Asi říkám jede. Na rozdíl ode mě.
Ale jsem rychlejší než on. Proč jsou všechny jednotky pomalejší než já, ale. Ty vole, co mě trefilo? A to vím. Zabil jsem ho. Jej. Aha. Vole, neřvi na mě. Já tu za prvé nikoho nevidím a... Ty vole. To bude sranda. Já ten tank neumím ani řídit, vole. Je to tank? Já nevím, já to nepoznám, vole. Tam je tank, 100%. Já ho se snipím. Ty vole, já to fakt dokázal. Tomu se mi nechce věřit. Počkej na mě, kámo. Ty to ještě žiješ. Ale ty jsi nesmrtelný, co? To doufám. Hra uložena. Někde. Jo, tam jsou. Mrtvý. Vole, nestrně borče, nebo tě rozstřílím. Tak ten jeden už hoří, dobře. Bože můj, to je zase mise. Nemám rád tank. A tady jeden je. No jako náš? OK. Tam je jeden, já ho vidím. Mrda. Tady taky jeden. Šubo tam. Ty vole, já to schytal někde z boku. Ale tu hej. Nic takového nebude hoši, jako. Ne, už tady nebudete. Je to tank, že jo? Nestřílím do kamení, vole. Ale už tak nevím, jako. Asi střílím do kamení, nestřílel jsem do kamení. Dobře, já. To nemůj, dobře. To je škoda. Hra uložená. To je druhý checkpoint za takovou chvilku. OK. A nebo to není chvilka, že jo? Mé vnímání času u hraní her je jenom trošku dementní. Ale fakt jenom trošičku. Teďka jsem vlastně nahrával ty dvě epizody po sobě. A jedna má 15 minut a jedna má něco přes kolem, no, bude mi zhruba kolem 30. Tak jsem si říkal, jestli jsem dement já, nebo kdo, sakra. No. Tohle já vás postřílím, nechaj to. Wow, zabil jsem ho. Tady další, ale. Je mrtvý? Není mrtvý. Už jo. Ten je náš, ten borec? Ty vole, co to je za Magdory? Musíme jít ještě pořád v tom tanku, vlastně. Master. Dobře. Doufám, že to sejmulo. Jo, já myslím, že určitě.
Co ty? Kluku, už taky asi nežiješ. No, hejbej se. Ten hajzu sama. Už nechci tenhle, ale. Hele, ahoj. Ber to. Protože jsem vystoupil, má být zdarma. Neber to. Dobře, vezmu si asi normální zbraň. Když tam to byla větší sranda, ale nešlo mi to. No to mě nepůjde ani tečka, že jo, samozřejmě. No tak, to sere. Oni jsou i pořád tady na vrchu. Možná měl zkontrolovat. Sekundy na vrchu já neschvaluju. Myslím, že to je na vrchu. Ježiš, no já jsem zase levej. Když s těma tankama byla větší sranda. Myslím, že jsem ho sejmul. Dobře, chvilka. No, dobře. Co, hele, bazuka. Tyjo, tady bych mohl ukázat svůj sniper skill. Což... Jo, jasně. Takže potom to možná ukážu svůj sniper skill. Vypadá ale jako náš teda. On to je náš. Mě někdo kosí z těžkýho nebo co? Tady slidenu jako nikde. Někde tady ještě musí jeden být. Aha. Dobře. Ten by měl být mrtvý. Výborně. Něco mám odstranit. Zniž nákladní logo. Aktivováno. OK, nemám toto. Ují. Jo, ty exploze se mi tady líbí. No já mám jít teďka... Teď je strašně daleko ty vole, jak tam mám asi dojít? Tady, počkej, bych mohl jít tím tankem nějakým. Nebyl tady je tank, ten si vezmem. Pojedem tankem. Aspoň něco bude mít. No, když nás teda to něco pustí. Nějaký zábrany vole, protitankový. OK. Jo. S tím bychom tam mohli dojet, ne? Fáze linie alfa. To je nádhera. Musí se jim nechat jedno, jakože fakt na to, že to hra z 2007 a já to nemám na ty nejvyšší, mám to jenom na vysoký, abych to, no, já nevím, jestli bych to zvládal teda normálně. Co do mě jede ze zadu nebo co je? To je náš, jo. OK. Ale tak tohle je jako fakt, to je fakt líbový. Mě fakt líbí. No ty vole. Čau kluci. Ty vole, já jsem se někam najel, vůbec nevím, co se děje. Samozřejmě. No, teď jsem střílel nad něj. Jsem ale už. To je střelec jak hajzl. No ani nevím, kde ten píču je teďka.
Čau, kluku. Mačkám, hej. Rychlejší. Kundl. A, mě jsi neškrtl. A... Počkej, ta helikoptéra není se mnou, že ne? Asi ne. Můžeš si za to sama, má být se mnou. Ty ale kež bych věděl, co se tady tak děje. No, dobře, jdu dopředu. Vidíš, moje naše tanky ještě nejsou dopředu. Neuloženo. Tady je něčí. Nemůžu jít do níž s tím, tak to mám si to pojedno. No aspoň jsou leví ti v tom tanku. Šupče tam. Další zničený. Jo, pane bože, já bych za to tam měl dostat medaily. No to jsou naši, jo. Hajzlové s raketometem. Tak, ale tohle byla nádherná střela. Dobře, to už vybouchne. Nice. Hezky jsem ho otočil. Tak, já jenom semka. Tady už budu se jako přestat. Vyvede se tank, co? Já tě tam sejmu. Vidíš, že to jde. Čekaj, je tu způsob, jak se sem dostat, jo? Aha, bože. Miluji tohle zničitelný prostředí. Co ty tam? Nevidím. Hajzle jeden. To, já jsem fakt sejmul tím strom. No. Mrtvej, dobrý. Ukáž, co, kde to je vůbec na té mapě? No, už je to kousek. Proč letadlo vědělo střelectvo? To nemusím ničit, to je vedlejší úkol, ne? No. Se s tím budu srát. Sejmi ho. Tref se do něj. Do kurvy. No tady aspoň do tohoto. Nevím. Au, to bolelo, vole. Jsi kripl. Dobře, jedu dál, ale tu má se neprojedu. Jste jako měli vykopaný celou dobu, kluci? Mě nepřestáváte udivovat. Jako fakt, že... teďka vůbec nevím, kde jsem. Jedné, vole. Jsi taky kus kripla. Nemůžu jezdit, vole, po trávě? O můj bože. Dobře, už na tebe sedu. Dobře. Asi to ještě asi hodně celkusy. Tady by to chtělo vyhodit do vzduchu tuto čovinu. Bouchni, vole. Ježíš, ty jsi to nevzal sebou. Mám ještě C4? Nemám C4, co? Vybouchne, nebo pomůže tomu granát? Mohl by. Já to vyhodím těma granátama. Jestli to jde. Prosím, já nechci používat raketomet. Mám rád svůj raketomet. Dobře, no. Jak chcete, tak nechcete, no, vole. Taky hajzlové. Nějak mě... Slyším rupe... Ježiš, já jsem piče.
Já jsem piča, aspoň, že si ne to tam stavilo tady v tomto. Bože vole, já vlezu do toho. Jsem inteligent jako hajzl. Maximum armor. Dobře. A ty pistolky jsou super. Balíček C4. Samozřejmě, že to je zase balíček C4, jenom já jsem píča a nenajdu se ho nejdřív. O můj bože. Jdem dál, já chci na to hlavní ten... Je to daleko, není to daleko. Možná bych mohl udělat i ten... Ne, nebudu dělat ten prostě. Točil letadlový píčus. Zase jdem dál. Já nevím, jak mě dlouho trvala taková tanková mise. Aha. Nevím, ale... Za dnešek jsme se posunuli dost, což jsem celku rád. No za dnešek, já jsem se za dnešek posunul dost, že jo, vy to uvidíte tak jen týdne, možná dvou. Ty vole. Vlastně jak namrdanej hoši. Dobře. Já umím taky s sniperkou, no teda, umím. Mám ju. Kde jste, ale... Já vás ani nevidím, vole, tak jak vás můžu snipit. Ale jste tam. Jeden dole. Mě začíná. Jak mě zabil, vole? Jsem byl schovaný. O můj bože. Dobře, teďka se jmu nejdřív tebe. Jakmile tě uvidím. Jo? Dobrý. Taky ty vole. Hezky trháte, co? Nevím, jestli tohle je nejlepší způsob. Jako jak se tam snaží dostat, protože jak vidím, tak tady je to jako celku dobře hlídaný. No, možná bych to mohl zkusit obejít, jo. To neměl být takový problém. You heard the man! Move out! Stay focused! Energy critical. Tohle hoši, tohle asi nebyl dobrý nápad, asi ten zase extraček. Wow. No, takhle se stejně nepustíš, to je moc vysoký. Dobře, jdem tu dma. Možná jsem se tam měl jít pro ten poslední, protože myslím, že ty letadla jsou tam super. Ty vole. Tak tohle nebyl dobrý nápad. Budeme se najít cestu, kde jich je málo, kde to zvládne jelamka jako já. Ne. Ty vole. Kluci. Mě by vás neměli. Škoda, že by... Ty vole, to bylo divný. Ne, že bych vás neměl rád, jo, já si s váma rád hraju, ale... Nemusí vás být za tolik požehnaně. Dost tak rád vás nemám asi. Dobře, jeden... Teďka by to chtělo možná se schovat. Jo, nemohl to ještě chvilku vydržet. Dobře, dole. Jsem Dark Man. Man, hoši.
Si myslím, že je to spíš šedá. Jako 50 odstínů šedí, že mám. Bych byl jako oblíbený, aspoň v mokrých 13. Jsem vždycky chtěl. Ne, pane bože. Energy critical. Nejdeš do tanku, že ne? Nejdeš do tanku. Zabiju tě. Já to říkal. Slepice, rajčata, proč tu nemáte trávu, hoši? Vy vůbec nemyslíte ekonomicky, jdu s místo těch rajčat, vole, pěstovali trávu. Ty vole. Hoši, blbněte. Tam tady schovám. Tak si přebij. Aha. Není barák takový, jaký jsem si myslel, jaký bych já rád. Dobře. Vy jste moji. Ují, mám kamarády. To se nevím dlouho, ale mám kamarády. Asi to bude chtít vzít toto. Když ty to nemáš, tak ještě pořád toto. Samopal. S tím samopalem jako se hraje dobře, ale mám do něj zase náboje. Do toho mám plno, že jo? Já znovu. No. Přesností. S tím kolik to vystřídím. Počkej, já musím, co s tím musím udělat? To je tady, že jo? Stupnič proti letadlové dělostřelectvo, to jsem neudělal, no a co? OK. Takže vlastně nevím, co mám dělat, ale myslím, že asi něčím věž? Asi něčím věž, no. Ne? Já nevím, co po mně chcete, kluci. Počkej, nemám tu bazuku. Jo, aha, zničit tohle ty. Nevíš, tohle celý. Dobře, budu si pamatovat pro příště. Pokračujte a hledejte další nepřátele. No, jako fakt. Už mám plnou prdel. Těch tady jak namrdaných. Dobře. Takže jste mě to tak hezky udělali, mně je to jasný. To asi nebude dobrý nápad chodit přes ty miny. Fungovalo by odstřelit tu minu. To mě zajímalo. Co na to? Tak fungovalo. Škoda. Počkat, ale jak se nemám teda dostat, ty vole. Dobře, vystřílím to tady a možná bych to mohl ukončit už někdy. Myslím, že by to zase mohlo být trošku delší. Počkat. To oni jsou i tady míň, jo? No, si dělají hovno práce. Mrtvej kokot. Další a další. No, tak se mě líbíte. Přeby si. A maskara, že jo? Trošku mám. To nechci. Se mě nelíbit. Málo nábojů. Ty vole, oni jsou tady těma ukřivčení fakt brutálně teda jako. To nemáme jako si... Nevidím žádný způsob, jak se nám dostat. Maximum strength.
No jasně, vole. Ty vole, jak se tam mám dostat od lidí? Good job, nomad, To je fakt super, vole, ale já nevím, jak se dostat dál, jestli tam dá nějak potom vylíst tady toto. Možná bych to mohl zkusit, že jo. Teoreticky ne. Maximum speed. Asi ne, ani z maximum speed si to nedá. Nedá, vole. Tak co po mně chcete, kluci? No, teďka nemám jako jaksi energy. No, i když tma. Ne, já jsem tam skoro byl. Ale tady by to možná už nešlo. To můžu vysrat, já nevím, jak se tam dostat. Můj bože. Jakmile šlápnu semka, tak jsem mě v hajzlu, že jo. Jo. Je, hezky tam byly ty šrapnely. No, já si myslím, že na to kašlu. Najdu si jak způsob za kamerou, jak se tam dostat, protože se mi nevybavuje rozhodně, jak jsem to dělal, protože jsem tak trochu bůl. No, pokud se vám tohle líbilo, tak nechte like, popřípadě nějaký komentář. Pokud chcete vidět víc, tak dejte rozhodně odběr a jinak čau.